Takže pro mě, jako vlastně pro makléře, jestli je recese nebo konjunktura, jo, když je recese, ceny jsou levnější, dá se líp nakupovat, díl to trvá prodat, když je konjunktura, ceny jsou vyšší, líp se prodá. Ale počet prodaných nemovitostí a počet transakcí je pořád stejný, když je to základní lidská potřeba. Martinův příběh je zajímavý hlavně v tom, že se vydal na dráhu makléře a investora úplně náhodou. V momentě, kdy se mu nepovedlo podnikání, dostal se do velkých dluhů. V roce 2011 musel činnost ukončit a přemýšlel, co bude dělat dále. No a vyšlo z toho, že buď to bude v multilevelu, ale ten už dělal, nebo bude dělat finančního poradce, ale to vyžadovalo hodně zkušeností, hodně učení se nových věcí, hodně produktů a tak dále, takže to taky rychle zavrhl. No a tak si říkal, že na realitního makléře nepotřebuje vůbec nic. Jenomže Martin začínal už s tím, že nebude jenom realitní makléř, ale že bude už od začátku chce být investorem. Potkal se se svým kamarádem, který měl v té době realitní agenturu, a ten ho zaměstnal. Ale trošku jinakým způsobem ho vycvičil. Řekl mu, že průměrný realitní makléř prodá 5 nemovitostí za měsíc a ten lepší 10. Jenomže pravda byla úplně jiná. Průměrný realitní makléř prodá maximálně 1 nemovitost za měsíc, ale to Martin nevěděl. Tak prostě makal 10, 12, 14 hodin denně. A pak po nějaké době si říká, doprčíc, já už prodám 10 nemovitostí, možná 12. Jak jsou na tom ostatní? Tak se srovnal s 2000 makléřama v jedné jiné realitní agentuře a zjistil, že by byl na druhém místě. A to byl velký úspěch pro Martina a pro mě velká inspirace. Nesrovnávat se s jinýma lidma, ale srovnávat se jenom sám se sebou, jaký jsem byl včera, minulý týden, minulý měsíc. A od toho se odpíchnout a stavět tady na tomhle úspěchu dál, každý den se zlepšovat víc a víc. Poslechni si první díl ze dvou tohoto rozhovoru s Martinem a druhý díl bude odvysílány příští týden ve čtvrtek. Tak jo, hezký poslech přeju. Ahoj, já se jmenuji Adam Vojnár, dneska je čtvrtek, další díl podcastu. Je tady realitní makléř, investor Martin Ferdeš. A Martine, čím se zabýváš? Můžeš o sobě říct během třeba jedné minutky, dvou minut, co vlastně děláš, co je gro toho tvého podnikání, jestli jsi makléř více nebo spíš investor? Ne, z 90% jsem opravdu klasický realitní makléř, který pomáhá lidem najít kupce na nemovitost. A z 10% jsem částečně investor a částečně hledám příležitosti pro ostatní investory. Tak z 10%. Jak dlouho se zabýváš nemovitostma vůbec celkově? Od roku 2011. Takže ty jsi vlastně skočil do realitního trhu v době, kdy nemovitosti po té krizi byly zřejmě asi statisticky skoro nejnižší. Skoro nejnižší, no, jako bylo. Jaká byla situace na tom trhu? Nebo takhle, já vím, že já jsem kupoval svoji první nemovitost v roce 2012 a pokud si neměl třeba 30 nebo aspoň 25% ceny té nemovitosti, tak se banky s tebou vůbec nebavily. Jo, jaká byla v té době třeba těch 2011 nálada na tom trhu celkově? Já to nedokážu posoudit, protože nemám žádný srovnání. Já jsem do toho trhu skočil s tím, že musím jako být aktivní a musím prodávat a prostě nabíral jsem a prodával jsem. Lidi dostávali hypotéky nebo ručili něčím jiným a podobně. Takže tím, jak jsem neměl to srovnání z nějaký konjunktury a pak, že to přišlo do té recese, tak já vlastně nevím. Prostě ten trh fungoval, prodával jsem, fungovalo to. Neměl jsem problém se zakázkama, nic, jo. Samozřejmě dneska už mám to porovnání, kdy jsem zažil ten rok 2011, 2012, relativně 2013, kde to bylo jakoby v uvozovkách. Mělo to být horší, teda všichni říkali, že měla být nějaká krize. A teď jsem zažil tu konjunkturu, tak vlastně já mám pořád jako přibližně stejný počet zakázek, jo. Jenom tam třeba to trvalo prodat díl, byl větší tlak na cenu. Dneska jsme schopni tu cenu zvednout ještě na tu tržní cenu, protože je poptávka. Jo, ale jinak pro mě to nic neznamená, jestli je recese, jo, nebo konjunktura, prostě bydlení je základní lidská potřeba. A jak řešíš třeba, jak se vypořádáváš s věcma? Já vím, že hodně makléřů nebo realitních agentur nadává na to, že je pokles, co se týká vůbec zájmu o nemovitosti. Lehký pokles, ne nějaký razantní, ale lehký. To znamená, že spíše už to začíná být trh pro ty nakupující, ne pro ty prodávající. Protože těch nakupujících je méně z té doby, no. Z toho důvodu, že ta Česká národní banka přivedla ty regule. Jo, já vím, že o tom se hodně mluví, ale jo, na rovinu, když se podíváme, kolik se udělalo převodu nemovitostí třeba v roce 2009,
a počet jakoby na katastru převodu nemovitostí a podíváme se na, na 2017, tak rozdíl je asi prostě 5%. Jo, ještě možná míň. To znamená, počet nemovitostí, který se na trhu jako otočí a prodá, jo, já to vidím v tom, kolik je počet vkladů na katastru, tak jako tam se to moc nemění, to se pořád se prodává. Myslíš, že v roce 2009, to znamená těsně před tím nezačala krize, nebo zrovna v roce 2009 bylo 450, myslím 6 tisíc převodů na katastru. Takže chceš říct, že vlastně ještě nejsme tam, kde jsme byli před tou vlastně tou krizi, anebo myslíš, že to je celou dobu plus minus tak samo to je? To nevím, já nevím, kde jsme před krizí, nebo to nevím, kdo by to měl vědět, fakt to nevíme. Ale v roce 2009 bylo 400 asi, já nevím, 60 tisíc převodů na katastru. V roce 2017 to bylo podobné číslo, jo? Fakt jo. Malinký rozdíl. Jo. Znamená, pořád se prodá stejný počet nemovitostí plus minus, jenom je rozdílná cena. Jo? A rozdílní chování na trhu. Aha. Takže pro mě, jako vlastně pro makléře, jestli je recese nebo konjunktura, jo? Když je recese, ceny jsou levnější, dá se líp nakupovat, díl to trvá prodat, když je konjunktura, ceny jsou vyšší, líp se prodá. Ale počet prodaných nemovitostí a počet transakcí je pořád stejný, když je to základní lidská potřeba a prostě umírají lidi stejně, dědějí stejně nemovitosti, prodávají stejně, rozvodovost je jako pořád jako konstantní, 50% a zase se tam prodává nemovitost. Pořád stejný počet lidí se v roce zamiluje v tom roce a rozhodnou se, že chtějí řešit bydlení. Takže pro mě jako pro makléře je vlastně úplně jedno, kdy přijde krize, nepřijde krize. Já se jenom jako řídím tím trhem a vlastně pořád mám zakázky, pořád hledám kupující pro nějaký prodávající. Akorát rozdíl je v těch investicích, protože když je krize, tak se dá dobře nakoupit, protože někteří lidi můžou mít finanční problémy, jsou tlačení prodat a dá se dobře nakoupit. No jo, ale zase se nedá tak dobře prodat jako teď. Ano. Takže to zase naráží na ten prodej. Ano. V době konjunktury se hůř jako mi nakupuje levnějš, ale zase se jako perfektně prodává třeba i jako řeknu za draho, jo, o 10, o 15, o 20% na tržní cenu, když je to pěkný. Takže vždycky ten trh to vyvažuje prostě, že jedna věc se dělá dobře, druhá trošku hůř. Ale vlastně vždycky tam jsou ty příležitosti. Vždycky. Protože i v době krize, i v době konjunktury jsou lidi, kteří mají finanční problémy, potřebují prodat rychle, nebo mají jiný důvod, proč jsou tlačený prodat nemovitost rychle. Jo? Dám příklad. V době konjunktury lidi jsou zbláznění, zarezervují si dům, složí 300 tisíc, už se v tom domě vidějí a říkají si, jenom prodáme svůj byt do 2 měsíců, to je pohoda a máme nový dům. No a uteče měsíc. A oni teďka mají 300 tisíc zarezervováno a nemají prodaný byt. A už se jim hroutí ten nákup vysněný nemovitosti. A když mají emoce v té vysněné nemovitosti, tak pak u toho bytu, který už pro ně jako emocionálně nemá hodnotu, protože ten jenom potřebují prodat, aby měli ten svůj sen, no a najednou jako už není čas. No tak jsou ochotní pak přistoupit na nějakou zajímavější cenu, hlavně, aby to bylo hned, hlavně, aby měli ten svůj sen. A pak jdou pod cenu. A je to i v době konjunktury. Takže dá se nakoupit levně. I v době konjunktury, akorát to vyžaduje. Zná ten trh, vyžaduje to čas, analýzy, jezdit po těch nemovitostech, mít spoustu jednání, samozřejmě dražby jsou zajímavé. Jak to vyžaduje... vyhledáváš tu, nebo ne lokalitu, ale jakým způsobem, jaký je tvůj nějaký postup, jak vyhledat tu správnou nemovitost na nákup? Tak někteří odpadli. Já dám příklad. Byla tam třeba makléřka, která, když jsem se na ní jakoby podíval, tak ona neměla naprosto žádný předpoklad, že by mohla být úspěšný obchodník. Ano. A on díky tomu, že jí vlastně jako řekl, tohle jsou limity, tohle dělej, zvládneš to, musíš, jo, prostě makej, tak ona dělala výsledky, které větší výsledky, než já dělala, výrazně překračovaly moje výsledky, ale přitom to nebyl prototyp obchodníka. To je zajímavý. Jo, ale prostě on tím vedením tohle prostě dokázal. Jo, za to jsem mu fakt vděčnej, kdy vlastně, jo, já dneska nemám cíl, abych tady jako dřel 18 hodin denně a prodával 10 nemovitostí měsíčně, nebo 8, 7. Jo. Já mám rodinu, musím taky nějak fungovat. No samozřejmě. Takže dneska, když prodám... A hlavně to je tempo, které se nedá vydržet. Ne, dělat 10 let. Dneska dělám spoustu jiných aktivit pro investory, rozjíždím virtuální prohlídky službu, jo, developerský projekt prodáváme, tam se věnuju marketingu, takže dělám spoustu věcí k tomu, jo, a takže když já dneska prodám 3, 4, 2 nemovitosti měsíčně, jako já sám osobně, tak jsem spokojený, jo, to prostě není problém. Důležitý je, že na to ještě, na tohle téma ještě navážeme, co vlastně děláš mimo tu makléře, jak se posunul dále. Díky za poslech prvního dílu natáčení s Martinem Ferdešem, realitním makléřem a investorem. Jeho příběh je velmi zajímavý a inspirativní. Druhé pokračování jeho příběhu
příští čtvrtek opět na SoundCloud, Spotify, Apple Podcast, Google Podcast anebo na YouTube. Tak jo, díky moc za poslech prvního dílu, pokud se ti líbil, nezapomeň dát palec nahoru, sdílet, budu za to strašně moc rád, i Martin určitě. Tak jo, díky za poslech a budu se těšit zase zpátky s Martinem příští týden. Ahoj.